Tady mám pár zajímavých zpráv, třeba tady na aktuálně. Nedoručitelné, na poště skončil uříznutý prst, hnůj i maso. Já jsem rád, že to pošta nedoručuje, protože představa, že by mě omylem přišel prst, je něco strašného. Tohle je velmi kuriozní. Spodní prádlo pohltí pachy. Novinka zamířila do Česka. Je to úplná novinka a píšou, že pokud trpíte plynatostí nebo podobnýma problémama, tak tohle prádlo, tam prej je nějaký uhlík a takový. Co mě zaujalo, nepíšou tam nic o zvuku. A pak jsem si představil, že má člověk tohle prádlo, žije naplno a nikdo nic nepozná. Akorát najednou jste třeba 10 cm nad zemí. Tohle je zpráva z Brna. Brňanka řekla sousedovi, že je slon. Senior si šel stěžovat strážníkům. Tak tam jsou poměry opravdu pěkný. A tohle je taky zajímavý. Muži ve společnosti žen mění hlas. Tvrdí studie. Je to tak. Tak. To by bylo všechno.